Tak bere do ruky formalovou hůl a slalomem jde k další metě. Míč pokládá a bere do ruky švihadlo a skokem se přemistuje kripstolím. Po kripstolích vyleze, přelézá, slézá dolů a jde k další překážce. Tím je koza. Přeskakuje kozu a jde na další metu. Bere do ruky medicimbal, běží po lanice, ukládá medicimbal, jde k hrastě, dělá skip. Takže na další metu bere do ruky basketbalový míč, hází.